Takže ahoj, jmenuji se Filip Ondrášek, je mi 25 let a jsem z Brna. Mým sportem je americký fotbal. Hraju za brněnský Sigry na pozici quarterbacka. Mezi mé největší zbraně patří moje rychlost a obratnost, takže se toho snažím co nejvíc využívat. Od svých 5 let jsem hrál lední hokej, který jsem hrál do 17 let, což byla velice dobrá příprava na americký fotbal. Naučilo mě to jak rychlosti, tak tvrdosti, ale hlavně mi to dalo neskutečnou disciplínu a morálku do života. Když jsem si na Instagramu všiml titulku Aktin hledá atlety, okamžitě mi to zaujalo, takže jsem neváhal a přečetl jsem si o této soutěži něco víc. Čím víc jsem se prokousával tím článkem, tak jsem se utvrzoval v tom, že bych to měl zkusit. Jako správný kapitán a lídr týmu se snažím všem svým spoluhráčům být příkladem a motivovat je. Proto pokud nejsem na tréninku, tak jsem zavřený někde v posilovně a makám na sobě, abych byl lepší. Když jsem se konečně rozhoupal hrát americký fotbal, nastoupil jsem do tehdy třetiligového Seagulls. Každý se mi smál, když jsem říkal o tom, že bych se chtěl jenom dostat do reprezentace, že z třetiligového týmu se nedá dostat do reprezentace, že tam hrajou jenom prvoligoví hráči. Vydal jsem se na výběrový kemp národního týmu, kdy jsem zapůsobil na trenéry, kteří mi dali příležitost se pak ukázat v zápase proti Polsku, což byl kvalifikační zápas na Euro. Zápas se mi velice povedl, tu jsem pak v poslední vteřině obraným zákrokem pomohl v vítězství našeho týmu, takže to bylo pro mě takový start kariéry, kdy jsem se stal i poté objevem roku 2015. Takže si myslím, že nějaký příběh fotbalový za sebou mám. Dále si myslím, že jsem pomohl svému týmu se dostat do první ligy, takže Seagulls Brno letos už v první lize. Co dál bych vám o sobě řekl, tak jsem takový exhibicionista, hrozně rád se předvádím. Mezi kamarády jsem si vysloužil přezdívku Attention Guy nebo Social Media Guy, kde si toho všimnout i na mém Instagramu, který je plný videí z posilovny a fotbalových fotek. Why Nation, Alia Nation. Emergency on planet Earth. The currency is murder, you a man of worth. They say the day is coming, drumming that you can't reverse. Watch the banner burn before the cannon burst. Don't chase an illusion, the nation hallucin. Hallelujah, taste of the future. The people, the shower, the pistol, the coward, the tracing the suture. Lonely martyrs, magic carpets, dirty blankets, coke. Proč byste měli vybrat právě mě? Pomohlo by to obou dvou stranám. Nejen mě americkému fotbalu se zviditelnit, ale taky jak tým týmu v tom, že by podporoval něco tak suprově amerického a efektního, něco k čemu se váže ohromná fyzická a atletická příprava. Navíc v České republice nenajdete nikoho, kdo by americký fotbal miloval víc než já. Strašně rád bych byl tváří a tým týmu pro americký fotbal.